Čágo, boys. Čágo, čágo. Vítám všechny. Zdravím aj všechny na YouTube, kam půjde tenhle záznam ze streamu. A dneska si dáme pěkně pokračování Senua's Sacrifice, Hellblade. A uvidíme, jak to půjde. Myslím, že bychom to mohli dokončit. Takže bez dalšího kecání, pojďme na to. Tak, už to spouštím, boys. Akorát vypnu ještě ty streaming avatary, ať nás to neruší. Sprachy, čauky kamaráde, nazdar. Moc díky, že jsi zastavil. Doufám, že včera zvládl zpětně všechno večer. Koukám, že ses tam dobře bavil, což schvaluji. Čau, skedy. Čau, kucí, čau. Nějak jako sprachy dobrý chill tam měl včera. Čau Tomíku, ahoj. Jsem rád, že jsi dorazil dneska. Dneska, hoši, jdeme na to. Máme tady exkluzivní pokračování v této skvělé hře. A doufám, že nám to půjde stejně jako včera. Tak. A uvidíme. Když to dohrajeme brzo, tak si potom dáme ještě nějakou pecku. A co budete chtít asi? Něco na přání. Už se na to opět těším, jsem se na to opět třásl celý den, že si to konečně dohrajeme. Coaching v lolku. Já nevím, jestli se mi chce hrát lolko. Jsem z toho vždycky akorát naštvaný. Žádný cosplay. Dneska jsem si říkal, že ne. Slyšíte to v pohodě nebo na hlas? Asi byste to měli slyšet poho, když tak řekněte, jo. Slap je slap. Jo, slup, jako, jasně, slip. Aha, OK. Já jsem říkal, že dáme, ale neřekl jsem kdy. Je spíš jde o to, že když zapnu lolko, tak za prvý jsem tady sám. A za druhý se nemůžu věnovat ani sám sobě na to divákům, což mě u toho lolka štve a tak dále. Musím si dojít pro nějaké jídlo a budu koukat a odpočívat. Děkuju sprachy, moc si to ocením. Prácho, dej si něco dobrýho a těším se. Sakryš, kudy má tady vylezu? A co je tamhle? Jo, tam jsme asi přišli. OK, tak to budeme se obejít zase dozadu. Už se chytám, hoši. Jinak tahle hra mě docela dost namotivovala na to si zahrát třeba Prince of Persia nebo něco podobného. Jste o to měli zájem, tak bychom si klidně mohli dát. Ještě mi došla jedna věc, kucí. Tady jenom kamarádovi slíbil, že mu pošlu odkaz, tak mu ho pošlu. Aby se mohl dívat, protože včera se díval a říkal, že ho to moc bavilo. Takže tak. Sprachy job. No a jsem rád, že jste jako přišli, protože takhle jsem už včera byl aj u Sprachyho a byla to úplná pohoda, úplně chill, vydržel jsem tam asi hodinu, možná díl. Pracoval jsem toho, takže mám na koho dívat, kuci, paráda. Tak, a jdeme pro ten meč, hoši. Dillian gave her the strength to pass the warrior trials and she saw a way out. To leave her past behind and become a warrior in Dillian's clan. The sword is tainted by the gods of darkness. Leave it. No. He left it here. He wants me to take it. You will pay a price for this. Oh shit, Hoshi. But years later, with Zinbel's parting words still haunting her, the darkness came back with a vengeance. A plague
day. Everyone suffered. But there was a slow swift life. My father was not supposed to die like this. See it clearly now, Senua. The suffering you've caused. This is your fault. You brought this plague to us. You have blood on your hands. Ok, hoši, jenom tady udělám jednu věc. Vypnu ty streaming avatar úplně, protože mi přijde, že mám tak o 3 FPS kamí. Což mě štve. Menší story time. Je to pořádný story time, Tome, jestli myslíš tohle. Jakože třeba docela masakry. Tak nějak jsem to prostřídal, trochu jsem to přetáhl s tím pivkem. To jako, jestli, když jsem tam byl včera a ty jsi říkal, že jsi měl 13 pivek, kámo, tak já bych dal tak 6 a byl bych mrtvej, ale jakože, proč ne, že? Proč ne? Když si chilluješ? Nevíš o čem? Tak si tomu musíš pustit první díl. Teďka je to o tom, že my jsme v podstatě vikingská válečnice, která nějakým způsobem zabili manžela a ona se vydává do světa mrtvých, aby ho oživila. A po její cestě potkává spoustu jakoby překážek a největší překážka je její vlastní duševní stav a se kterým jakoby bojuje a neví, co je skutečný a co je prostě vymyšlený a to je právě na tom jakoby hrozně zajímavý, že ty tím pádem jako nevíš, jestli ty mytologické věci v tom příběhu fakt jako mohly být, anebo jestli to jsou jenom nějaký výplody ty lidský mysli a to tě tak prostě úplně nutí, jako se nad tím zamyslet, jestli prostě takhle ty lidi na to taky prostě nepřišli prostě v té historii prostě z té nevím, prostě z těch překážek v tom v té době. Jsme tak v půlce, no. OK, to by šlo. Musíme hodně odrážet ty meče. Ty kopy, jasně. To ne, byl jsem cca 15 hodin, takže jsem rozložil na celý den, prodloužil jsem to jídlem. Jo, jasný, z prachy, v pohodě. Určitě ne, není to Míku. Come not here in the sun. Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse. Come not with disturbed mind. Suffering, Senua. Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses? Do you feel the blood running cold on your skin? Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds? They were once brothers, sisters, and loved ones. And look at what you have done to them. All because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it. When you turned your back on your father, Zinbo, you turned your back on the gods and let the darkness wreak havoc on your people.
Why must they pay for your heresy? Oh shit. Oh shit. That actually had another egg. Nestíhám to úplně jako krýt. Bez smrti, hoši, bez smrti. Wow, tak to bylo to docela jako intenzivní tenhle souboj. Že to věřím, no, z prachy, že jsi to měl docela včera ještě krušný, teda dneska spíš. Vyzerá to jako metro? Ne, to vůbec. Teraz čekám na večer, se natáhnu nohy a budu chillovat a užívat příběh, jo? Děkuju, z prachy. Mě taky má přijít nákup, tak doufám, že nás to nepředuší moc. To musíš dodžovat a dozad. Jo. Ten je docela hardcore. Docela dost. Do you hear the voice of your mother, Galina? She calls for you, Senua. Go to her. Answer her pitiful call. Darkness took her life and it will take. Ne, tudy se vracíme, hoši. Tudy to nebude. Doufám, že mi nikdo nebude volat. If only you had done the same, the world would have been spared this horror. It's not. A hoši, jdeme na to, další fajtík. She's calling. Oh. Why don't you? Tak to není nějaký najetej, hoši. Oh. Kopnu ho do zadku, pojď. Šmejde. Nice. Oh. Kolik jich tady je, kámo? Hošeji. Ne. Hodná holka, hodná, zvedni se, to ještě zvládneš. Make it.
Tak a teď pojďme. Ne. Dobrý, dobrý. Tak. Hoši, sorry, nemůžu moc reagovat na chat, ale... Kámo, kámo, hodnej, hodnej, hodnej. Zvedej se, to zvládneš. Give the darkness what it wants, let it swallow your soul and destroy all that you are. Why are you fighting for someone who is already dead? Just look around now. What hope is there for him, even if his soul could be rescued? Do you think he can thank you for what you have done to him, to his friends, to his father? Oh, hoši, we did it again. Sorry, nemohl jsem úplně reagovat, tohle to bylo hodně intenzivní souboj. Není za co. OK, super. Akorát zase vůbec nevím, kde jsme. Přeji příjemné odpoledne. Taky zdravím. Michale, potom jsem ti psal na Facebook ohledně Minecraft serveru. Že musíme zjistit, jestli by to lidi měli zájem, ale... Já myslím, že jo. Jak to, že na mě nikdy nereaguje ten bot na pozdrav? Že tam píšeš hrozně vždycky to? Zdlouhavý věci. A nepíšeš tam žádný ahoj, čau, čauvec, nazdar. Musí tam být jedno z těch slov. Pokud když napíšeš něco, tak on odpoví něco jiného. Aspoň by měl. Kámo, tak tohle je psycho. Připiš. Hoši, docela se to jako zintenzivňuje a je to čím dál tím víc psycho. She gave up on her world to follow in the footsteps of her mother. To go to a place where the darkness couldn't reach her. Senua, look at me. Do you hear them? They're calling for me. We've lost so many. And I've lost my father. I can't lose you.
you said. I have blood on my hands. I didn't say that. You've done nothing wrong. Zimbal was right. Everyone will suffer. Zimbal is a fake. He is a hateful, bitter liar. He's poison. And his words still haunt you. Who do you trust? Him? Or me? Do you still believe in Isenua? In us? Come back to me. Please. Don't let this darkness come between us. Nějak úplně nechápu, co se tam děje tolik. He gave her the sword with which to fight in more ways than one. And she gave him her word never to surrender. All she needed was a little hope. A little hope. Jsem tu. Tu webku by to chtělo na to třeba nějak vypnout, no, ale tak to pořeším příště, to dám na nějakou klávesovou zkratku aspoň nebo tak. Mně vždycky nedojde, no. Počkej, a tak teďka co? Teď mám jít tudy, jo. Mečík už máme, předpokládám, jasný. Snad tady nebudu moc bloudit, jako hoši. Občas jsem z toho zmatený. By the way, už jsem si objednal věci na pátek, na chutink. Máme nějaký Semtex a nějaký gin s tonikem. Takže se těším. Jo, já už vím, kam půjdeme asi. Co budeme muset vrátit? Tady nahoru, tamhle na ten most. Nebo co to je? Zatím to slušně rašuješ. No, to je dobře. Dost mě jako nevadí, že nebudem mít všechny secrety. Nepotřebuji mít zahraný jako úplně komplet. Ale i ten příběh. Já bych si jako dokázal představit, kdyby tam byly prvky třeba jak z toho God of Waru, že by si třeba mohl vylepšovat zbraně nebo brnění a tak. A trošku víc ten souboj, třeba nějaký skilly. Ne moc, ale pár. Tak to by se mi líbilo. A to už bude ono. Už můžeme dovnitř. No jasně. Tak. I will tell you of a great hero named Sigurd, son of Sigmund, no less. Born after his father's death, Sigurd is cared for by the dwarf, Reyn. But Reyn does not love the boy. Instead, he plans to use him for his own ends. You see, Reyn's father possessed a great treasure given to him by the gods. But Reyn's brother, Fafnir, killed his father and took the gold all for himself.
Fafnir hid the treasure out on a heath and could not leave it. And from the evil in his heart, he turned into a dark creature. A dragon. Jo, Skerry, to máš pravdu, no. Jsem aj včera říkal právě. You are here, Senua. It can smell your stink. Ah, sakra, hoši. What are you afraid of, Senua? How would you say Dillion if you are too much of a coward to step into the shadow? They can't stop me. Then do it. The beast is stalking you from the shadows. Your sword is useless here. Aha, OK. Takže musíme vždycky doběhnout ke světlu, jinak jsme mrtví, si myslím. Takže jediná cesta je tudy. To do. Your father wants them to go away, and he only hurts me to silence them. But he's gone now. But he always comes back. He says I will die if I go with them. They say that I'm already dead. No, and they won't be with them. Stop! That's why they crawl through the walls. Don't listen to them. Do you see them? Do you see their faces? She escaped the darkness. She took her own life to escape it. She can't remember. Nejvíc si na tom děsilo, že se ta matka dívala jakoby furt očima směrem jakoby na tebe, víš co, že jakoby přepínala prostě mezi tou Senou a tím hráčem. Wow. Dobrý. Musíme najít runy, hoši. Her eyes gazing past her towards a world she could not see. Tak pojďme. This is what happens if you reach for the underworld, he said. Bude zavřené. It was a lot to take in for a child. Okay. And the first time she felt the cold chill. No tak tam se mi teda hrozně chce. I don't talk much about tam se mi hrozně chce, hoši. Zinbel. I suppose I just didn't want to risk upsetting her. But it doesn't matter now. Does it? The beast has been here. Everywhere. Hodný světýlko. She'll have to go under. She can't. She has to. She can't. The torch will come out. Don't let the torch come out. Oh my god. She can't do it. She can't do it. Tak běž. The light's gone out. Run, get through it as quick as you can. The panic is here. Okay. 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 Mně se tam úplně nechce, hoši. Ty rébusy a prostředí super, ale souboje jsou otravní. Já to mám teda asi naopak. She's stuck, she hasn't found the rooms. Stay in the light.
Okej. Okay. Běžíme dál, hoši, no. Jen pochodeň. Nemůžeš? Oh my god. Tak teďka tady bude někde rebus ve tmě, hoši. A toto? To ne. Zapal to nějak. Co potřebuju? Co potřebuju? Potřebuju... Takový Péčko? Nebo Rko? Sorry, já té runy neznám, hoši, takže trochu trolling, ale... Kde by to mohlo být? Tamhle to vypadá, že je pochodeň, jdem tam. Jo, jo, mrknu, mrknu. Tak, vem to. Hodná holka. Nice. Zapal to. Jo, počkat, počkat. To bude tohle, ale z druhé strany, ne? Jakoby. Nevidím je. Jo, počkej, tady, tady. A jasný, hoši. Čekujte to. Chceme udělat další pochodeň. Pojďme. Tak. A tady je jedna runa. Ty runy jsou krásně schovaný. Trošku napiju. Is to possess this dragon's accursed treasure, and he uses Sigurd to reclaim it. He tells Sigurd the story of Fafnir's gold, and the good-hearted hero promises to slay the dragon if Rayan would forge a strong sword for him. Tak. Sigurd remembers that his father once possessed a sword given to him by Odin. Odin broke the sword to bring about Sigmund's death, but Sigurd's mother still has the pieces. And so Rayan reforges the famous sword. Sigurd uses the sword first to avenge his father, and then he and Rayan go in search of Fafnir. Tady si otevřeme dveře, eh? Ještě mrknu, hoši, tady zpátky, tady by mohlo být něco schovanýho. No, to víš, další příběh. The dragon Fafnir is so large and deadly that it would be impossible to kill him face to face. But each day, Fafnir crawls across the heath to find water. So Sigurd digs a pit in the dragon's path and lies in wait in it. When Fafnir slithers overhead, Sigurd sinks his sword into the dragon up to the hilt. Sigurd leaps from the pit, and Fafnir sees his killer. He warns Sigurd that the treasure will lead to his death, as it led to the death of all who owned it. Sigurd replies that death comes to all men, and every man would want to be wealthy until that day. And he takes the treasure. Mě tady osvětlíme, mě tady nic nevyděsí.
je zase zavřený, takže tudy má nehoši, ale tady někde by to mohlo jít, projít. Jako tyhle ty temné uličky se mi vůbec nelíbí. OK, souboj. Tak jsem zpátky. Vítej zpátky. Zrovna tady tak jsme v hodně depresivní části. Ale tak snad si užiješ jídlo i tak. Je to jenom takový trošku temný. Okay, je tady něco zajímavého? Nebo není? Já to radši zapálím všechno, kdyby tam byl nějaký puzzle, jakože se má něco zapálit. Ale to nevypadá, že by tady něco bylo, hoši. Reálně? Asi fakt ne. Nebo z té krvi, že by tady byla nějaká runa. A to by mi ukazovalo čísílka, takže... Nebo čísílka, ty malý runy, takže tady asi ne. Tady asi ne, hoši. Vinná klobása s opečenými bramborami, řepou, dvě tatranky, monster, arsikola, nanuček, kornout. Ty jsi zabiják, teda. Důležitý je se toho nebát, rozhodně. Tady asi neslezem, hoši. Zkus zhora. Jo, takhle. Tak ještě se tam vrátím, no, radši. Jako přijde mi to divný, že by tady byla taková velká místnost a... Vůbec nic tady... Jo, počkej, aha, X-ko, hele. To víš. Je to tam, je to tam. No jo, blblo to, jak kdyby. A je to zaměřování, blblo. OK. Ještě jednu. Tady to nejde, hoši. Takže musíme nějak se dostat tudy, ne? Ne. By the time she realized that only she could see them, her father, Zinbel, could see the monster in her. Kolikrát je na půl mapy a jinde se ani neukáže. Asi jo, no. Hej, ale furt nemůže přijít na to, jak se dostat tady dolevo. To jako obešel docela z hodně velký dálky. Ještě to zkusím tady jednou. A potom se asi bude muset vrátit úplně někudy, nevím. Tady to nejde vůbec, ne? Ne. Ještě to je blbost.
Ale musí to být někde tady po, teďka po pravý ruce, to musí být, podle mě. A jinak všechny vítám na streamu. Doufám, že se máte v pohodě. A tady možná, hoši? Ne, to je blbost. Tudyma se přece jde dolů, ne? Tudyma se jde do toho... Tudyma se jde do toho kanálu, hoši. Tady jsme v tom kanálu, tady jsme byli. Tak jsem úplně zmatený. Já prostě nevím, sorry. Já nevím, jak se tam dostat. Jo, tady! To vůbec nebylo vidět. Vůbec. A je, není pomalá, je v pohodě. Tak. A teďka někde musí jít tady. Tady je poslední runa. Máme všechno. Nice, kuci. Přišli jsme na to. Pojďme to otevřít. Tak. A teď nám chybí... I don't remember. I was only 5. They told me she escaped the darkness. That she's with the gods. But what if they lied? What if the darkness took her and trapped her? Jak si jenom vždycky sám vybavím, jak jsem tam bloudil. No. To je hodně tematický. Oh shit, kámo. No tak to naschledanou. Utíkej, ženská, dělej. Běž, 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 běž. No, výborně. Without his head, you will never bring his soul back. His fate is sealed. Now it can see you at your weakest. The time you suffered as a child at the hands of your father Zimbo while you pined for Dillion. Do you remember the darkness, Senua? The beast is bringing it back. Mother, why did you leave me? This darkness, it's spreading. Father's keeping me away from the others. Away from Tilly. I won't give up. I'm not going to rot in here. I'm going to find Dillion. Okay, žrem. Takže jsme ztratili hlavu toho svého muže, což asi nám docela jako hodně zabraňuje pro to, aby jsme pokračovali dál. A ženská samozřejmě se rozhodla jít pro tu hlavu. Dejte mi sekundu. Odskočím si, hned jsem tu za 10 sekund.
Okej. Okay. Židle dostreamovala. Jsem tu zpět. Tak. Docela drsný, no. Dal jsem se dotáhnout na ten stream team. Nevím, co myslíš, Skerry, teďka stream team. Kámo, jak jsi tam sekla o šutr prostě. Boha. Čekaj, já se podívám. Stream team, jo. This is art, co? Komunita streamerů, které to baví a chtějí se dál zlepšovat, pokud se chceš k týmu přidat, napiš skrz můj web. Aha. Tak to ani nevím. Tak jo, no. Já mu napíšu. To já mu samozřejmě napíšu. OK. Geek Scary. Mi zčernala ruka z toho. Ach jo. Ještě pár smrtí a bude to. Není tady pochodeň? No jasný. Celou dobu tady je pochodeň. Ježiši. Já jsem elementálník. Avataři jsou off, protože to lagovalo, když jsi stream. No, za prvý to lagovalo, trochu. A za druhý to bylo jako blbý, když to budu dát na YouTube, tak že by to, víš, že by tam prostě byly ty zprávy těch uživatelů a taky, že by to rušilo ten, ty titulky a tak. Chápeš. Ale až dohrajeme tuhle hru, tak tam dáme zase něco na chill. Něco, jak zhrál ty včera, prostě jenom nějaký auta nebo nějakou pohodu, kde můžu kecat a budem si užívat prostě. Oh. Kámo, tak jsem to vykrýval.
Hands down. Hands down, hoši. Já myslím, že pohoda. Stalo se mi to taky, že animáci zahnali do kouta. Jo, jo, to je úplně naprd, když tě zažnou do kouta. To se prostě potom hodně těžce blokuje. OK, tak to bylo docela scary. Vezmeme si naši pochodeň a musíme najít runu. Dneska mě nějak bolí hlava taky, vůbec nechápu. Počkej. Jo, jo, tady bude to R-ko, nějak. Bude... Focus, OK. Tak to bude nejspíš z druhé strany? Možná. Yes. Scary. Tak. To víš. To bylo celkem lehký, takže tady bude určitě něco, co nám to znepříjemní, abychom to neměli tak lehký moc. 100%. Zase, tak se nedá nic dělat. Běž, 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 běž. Tak. He was trying to save her from the darkness. Zimbel was right. Zimbel was trying to save her from the darkness. Tohle taky nesnáším. To kdybych měl projít v realitě, tak to neprojdu nikdy. Although Sigurd kills the dragon, Rian wants to keep Fafnir's gold all for himself. Rian also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him. Sigurd does so, but when he touches the roasted heart to see if it is done, he burns his finger. Without thinking, he licks his finger and tastes the dragon's blood. In that moment, he understands the language of birds and hears them talk nearby. Sigurd's newfound power lets him hear the birds speak, and they say, Sigurd should eat the heart himself. Okay, další runa, hoši. Sigurd should kill Rian before Rian. Ale no tak, to bys prošla i s tou pochodní, to mi neříkej. A co jinak, Valheim, jak vám to jde? Hele, sprach, jde nám to teďka úplně na prd, jakože, abych byl upřímný, protože... Už teďka, jak jsem založil ten server, tak nějaký prostě lidi, kterým vadí, že natáčím na YouTube, tak se ten, tak na tom serveru vlastně úplně všechno zničili. Udělali tam prostě nějaký sprostý znaky, nechali tam nějaký vzkazy pro mě a takovýhle věci. A tím pádem se ten server teďka bude zabezpečovat a budou se tam dělat nějaký ochrany. Budou dva servery, jeden bude jenom pro asi suby a druhý bude pro všechny, ale samozřejmě chráněný budou oba dva stejnou technologií, že prostě se bude dvakrát denně všechno ukládat a restartovat v případě potřeby. No prostě lidem prostě vadí už od dob, co jsem natáčel Fallout, že jsem prostě natáčel nějaký videa jakože z té hry, který třeba se jim nelíbily. Že jsem dělal prostě nějaký jako alternativní třeba návody,
Protože všichni, abych ti to vysvětlil nějak jako dopodrobna, tak v té hře dřív ve Falloutu fungoval jeden návod, jak prostě tu hru hrát. Tam máš různý buildy, různý typy postav a tak dále a všichni hráli jenom ten jeden způsob. Já jsem natočil nějaký videa, jakože jak se to dá hrát i alternativně jinak, že to nemusí být jenom o těch výsledcích, ale že to může být jakoby o roleplay, o tom si prostě jenom jako nemusíš být nejlepší, ale můžeš tu hru prostě užít, chápeš? No a hnedka to prostě začali hejtit lidi, potom se objevily prostě takový nějaký nenávistný zprávy, prostě začaly mi dislikeovat to videa, takovýhle prostě blbosti. A asi se to prostě natáhlo i do toho Valheimu, protože některý z těch lidí, kteří byli v těch falouťáckých skupinách, tak jsou teďka i v těch skupinách na Valheim, kam jsem přidával příspěvek. Takže si myslím, že to byli oni, no. Ale tak jakože, nevím, těžko říct, každopádně. Nevím, jestli to byl jeden člověk z Kerry, nebo jestli to bylo víc lidí. Dřív mě prostě takhle to dělalo víc lidí, teďka to mohl být jeden člověk, těžko říct. Každopádně je to jenom o tom, že jsou to nějaký zkrachovalci, kteří sami nic netvořejí a mají problém s tím, když někdo. Takže víc bych se k tomu vyjadřoval. A udělám všechno pro to, aby jsme na tom našem serveru měli to bezpečný, takže v klidu a v pohodě. No, podíváme se, kde je světlo další. No, tam světlo snad ani není, ne? He kills Rian, eats Fafnir's roasted heart, and takes Fafnir's treasure. Bohužel, no, z prachy. Bohužel. Všechno je možný v dnešní době. And find Brynhild, the Valkyrie. Uf. Tak to jsem třeba vůbec neviděl, hoši. Ale vůbec. Kam teď, jako? Co teď? Zpátky? Zpátky, jo. Počkej, jakože jsem já šel zpátky. Nemožný. Ale kam? Boha. Pro boha. Pro boha. Já jsem nevěděl, kde mám běžet vůbec. Tak jsem se aspoň poučil. Já jsem tady neměl světlo. Taky jsem ten vodopád pak neviděl. No ale já vůbec nevím, kudy mám jít skery, že jo, tady. Tady nic nemáš. Jo, počkej, tudy, aha. OK. To dává smysl. Ještě, že tady mám. What's she doing? She's lighting her. She's making light. She's making a fire. She's got light on the other side. Aha. She'll be safe. Počkej, jo, takhle skery, už to chápu. Ale co já tady jako budu dělat? Já si to jako odemču, to chápu. Teď, nebo takhle, jakože já jsem si to rozsvítil. Já jsem si to rozsvítil a teď co? Teď tady nic není, ne? Bo je? Jsem slepý, nebo? Já jdu zpátky. Já jdu zpátky. No jasný. To mi došlo, ale... Že tam je furt ta brána, víš? Jestli to... No, uvidíme, no. Uvidíme. Jo, takhle. Už to chápu. Už to chápu. My si to zapálíme. A teď se můžeme vrátit, že jo, takže... Jsme v pohodě.
Rozumím. A počkat, hoši, tady už vidíme i to M-ko. Takže... Že by to M-ko bylo jako jenom tady tato. Počkat, to mi nějak nedává smysl. Ah, tamhle, hoši. Jasný. Tak, už to mám, tady to je. No, teď to je ta runa, ne, hoši? What's a go? Tak. No, a je to. Tady tohle bylo teda docela jako takový jako v pohodě, ale nedošlo mi to hned, no. Dillian. She can't help but think of him. A tender guiding flame in a world so black. The longer it burned, the more she convinced herself that there was nothing beyond its reach. How little separates us from what we fear. Only a man who knew no fear would ever reach her. Ah, tady. But like me, Sigurd is fearless and passes through the flames just as I did. And wakes the sleeping warrior girl. She teaches him the secret wisdom of runes, namely victory runes, ship runes, runes for persuasion, runes for truth, runes for healing and help, runes for perception and power. Like Sigurd, the greatest young warrior of the North, you must learn the secrets of the runes to fight amongst the gods in hell. Come back to me. Come back. Do you hear me? I hear you. Come back to me, son. I'm coming for you. Hear my voice. I'm coming. Hoši, tak tohle fajtit. Kámo. Kámo.
Vstávej, vstávej, ženská, vstávej, pojď. Oh man. To ještě není všechno. To ještě není všechno, hoši. Užij si boj. Mhm. People think of evil as an unnatural, invisible force, and so invoke the gods for protection. But evil can come from the hand behind the gods. A familiar hand, cold and cruel. He tried to fix her with his rituals, kept her trapped in that hole. She couldn't say which was worse. The darkness. Or the monster that her father had become. She couldn't fight them both. And so she left. Headed for the one ray of light that shone down on her. If she had stayed, she wouldn't have survived. Maybe Delian would still be alive. I'm so sorry, Lilo. To už máme tu ruku tak poškozenou. To ne, ne. To mi neříkej. Dívej, kde už máme tu plíseň, nebo co to je? She can't save her own. To ne. Forgive me, Senua. I know you have no reason to trust me anymore. But believe this, it was my mission to make you hate, to hate the darkness with a passion so great it would focus your mind on this quest. All this time, I've wanted to protect you from the truth that would have destroyed you a long time ago. But you have conquered your darkness at every turn. You deserve to see behind the veil of darkness. Then take me to the mountain. Trust me. As deep as we can go. I won't stand in your way. She has to trust him. You will not survive what is in there. Cože? Jak to, že máme tak zhnilou tu ruku? To jsme neměli. To mě neříkej. Scary. To nebylo takhle, ne. Když jsme umřeli, tak... To možná dvakrát dneska, ale... Jo. Jak tam půjdu? Tudy. I know you're safe with the gods. I can feel Hela's gaze searching for secrets inside of me. Secrets that even I can't see. I'm not here to fight my past. I'm here for Delian. I will fulfill my vow, whatever the cost. No, she can't. It's too dangerous. She's too weak. She has the sword. She is rotting. She is dead. She must defeat that. There is no way she can see it. The bridge. She can't cross the bridge. It's broken. She has to fix it. It's too dangerous. She's done it before. She can't. Okay, takže tady máme Ilzy, ale ještě tady máme nějaký tajný vchod tamhle. How will she do it? There must be a way. You have to try. Gate the gate. She'll never make it. Okay.
OK, další příběh. The Northmen say the world will come to an end. Předposlední, Hoši. Ragnarok. The destiny of the gods. First, there will be a terrible winter, 3 years long. Then, mankind will turn on itself. Brothers will fight each other to the death, and people will forget what they owe their kindred. Times will be hard. Crimes will be great. It will be an age of axes and swords. Co mi vůbec nelíbí? The wind will blow through abandoned halls. Wolves will walk where children played. The world will fall into ruin. Tak, půlku mostu máme, Hoši. Takže to je dobrý. Ještě druhou půlku. Tu musíme vidět zase tamhle z druhé strany určitě. Takže teďka se připravte na souboj na 100%. Kruhová místnost, takže víte, co to znamená. No jo. Ty souboje mě hoši připravujou o nervy. Když si vezmu, že už můžeme umřít, tak maximálně jednou. Máme taky jednu smrt k dobru a jinak konec. Konec hry. Možná dvě, když bych byl optimista. To musel hrát znova. No, jakože podle toho, co tam psali, tak jo. Psali tam jakože něco ve stylu, že... Když umřeš několikrát, tak potom už přijdeš o všechny prostu. Možná to nejde vypnout, ale... Zatím to máme zaplý. Mother. You showed me how to see further. To see the hidden wonders in our world and explore new paths into the unknown. Okay, that's an illusion. So others may follow. Or to warn so that they may avoid. To je prdu ještě. To je ještě k prdu tady. Upřímně nevím, jestli to fakt nebo mýtus, prostě jsem se snažil neuvídat. Tak minimálně to prostě vyvolává v člověku tu potřebu fakt jako neumřít, no. Když umřeš, tak prostě máš ten strach, že... Tak. Máme další část mostu. Ještě nám chybí, ale... Odkáď? She has the sight. She can see their secrets.
Tady jsou ještě nějaký průhledný předměty, takže tady musí být nějaký ještě jak kdyby delší. Nějaký delší most nebo tak. To se mi to zdá. Bych neřekl ani. A další příběh? The Northmen say the gods will fight their last battle at Ragnarok. Their watchmen will blow the horn that can be heard through the whole world. And Odin will speak with the severed head of Mimir, which gives him good counsel. The land of the giants will thunder with the sound of their army on the move. The gods will assemble. The dwarves will leave their stones. The frost giants will come from the east. The Midgard serpent will turn up waves. Eagles will scream and tear at the corpses with their yellow beaks. The ship of the dead will set sail. Jako tohleto je hodně cool, no. Jediné, co se mi tam nelíbí, je když mě tam někdo pronásleduje. To mám z dětství, to je úplně z toho schýzy, když jsem hrál Prince of Persia Warrior Within a musel jsem tam kámo utíkat tím palácem, tak to jsem vždycky úplně byl ve schýze z toho. The Northmen say that at Ragnarok, the gods will face a ship full of their foes, which Loki has steered to Asgard. It carries the fire giants, the wolf that will eat the sun, and all kinds of dark creatures. Surt will join them with his sword of fire. The cliffs will crash, trolls will walk the land, men will tread the road to hell, and the heavens will split open. Tak. Zařeme si bránu hezky. A půjdeme si dodělat mostík, hoši. Poslední část. Kruhovitá místnost, nechci, díky, naschle. Poslední z příběhu. My god. Freyr will face Surt, but he had given his sword away for love, and without it, he cannot. To mám i teď v reelu, když zhasnu, mám pocit, že mě někdo chce šmatat ze zadu, a takže přidám rychlost na krku. To je zabiják. No jo, no, tak někomu to vydrží, hold. Ale nedivím se. Nedivím se. Oj, jdeme na to. Já se trošku mentálně připravím, podívám se, kdo mi napsal. Tady bude fight, hoši. Thor will smite the Midgard serpent to the earth will sink into the sea. The stars will disappear. Fire and water will meet. Steam will shoot up. Flames will play against the sky. The heavens and earth and all the world will be burned. All the gods will be dead. Kámo, když jsem to držnu. Uf. Hej, když přijdou z těch stínů, tak to je prostě...
To se nedá snad nějak dočnout. Jako musíš poslouchat ty hlasy, no. Tak, máme mostík a jdeme zpátky, Yoshi. A můžeme jít konečně do hory. Tak. Že my jsme šli moc nízko, co? Musíme jít o jednu výš. O jednu výš. Co Victorův subserver? Ještě uvidíme, jak to vyřešíme, no. Jeden bude free a jeden bude sub. Nejspíš tak bych to chtěl asi aj. Dává to největší smysl. Na tom subserveru budou fakt jenom lidi, kteří tam pustím a budu vědět 100% že to nejsou nějaký mentálníci. No to je jasně, že tě pozvu. Se neboj. To bude prostě přímo. Saba má. Moc děkuju kluci, obom dvou. Moc si toho vážím. Aha, nejsou mentálníci. Ne, tak tam prostě jde jenom o to, že když se prostě řekne na začátku, že se nepůjde prostě PvPčko, nebo když nebude nějaký výjimečný event, na kterém se dohodnou všichni hráči, tak je prostě blbost, aby tam někdo přišel a zničil všem věci, že jo? Protože pak s tím akorát máme práci, my jakoby admini, takže to je jediný, ale jako jinak si tam můžeš dělat, co chceš. Ojojoj. Takový koleno, no, nazdar. Kámo, já ho zhodil dolů. Ojojojojoj. Kámo. Kámo. Hodná holka. Pojď. Skopni ho dolů, sráče, pojď. Kamo, kolik jich tady je? Ne, hodná, zpátky, pojď, jsi ještě ve hře, jsi hodná. Pojď. Vítám tě tady v údere, ahoj, vítám tě mezi náma, vítej na streamku,
český dřevo. Jo, hochu, tak tohle z toho, kdyby jsme prohráli, tak už bychom měli jenom prostě snad jeden život, možná ani, ne, já nevím prostě. Oh, díky bože. Vítej, tady bude moc, sorry, že se mnou reagovat, trošku intenzivní scéna, ale hrajeme Senua's Hellblade. Čau dědo, čau dřevěný, uši se. Kam mám jít? Tudy ne. Běž. What happens when she dies? What happens to us? What happens to us? We die too. Do we die too? We die too. I don't want to die. We'll all die someday. I don't want to die. And when everyone's gone, even the gods will die. I don't want to die. We don't want to die. I don't want to die. Senua, stop. Turn back. Stop. Stop her. Why is she even going? Stop. Senua, stop. Stop. Why won't she stop to die? She won't stop. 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 To bude zase nějaká ta maska do jiného světa? I'm sorry. I didn't ask you to be a part of me. If you don't want to die with me, then leave me alone. Stop. I don't want to die. Please stop. Please stop. Please stop. Please stop. Please stop. Please stop. You'll never come back if you go there. There is nothing to go back to. We only have each other now. Don't abandon me. Everyone suffers. They were right about me. Then, listen to me. Not them. They are afraid. Like children scared of the dark. So was I. They made up monsters to fill the void. That doesn't make them real. They made them real. No! Follow your soul and let go of the Senua of old. For there lies your weakness, and the darkness will find it. Wow. Trošku nám podropovali FPSka v té ukázce, asi nějaká náročná. Valheim servery jsou prej omezený na 10 lidí, že? 10 online nebo 10 přístupů? 10 online. Přístupů může být kolik chce. Netvoři jsou reální, sakra. Sprachy už o tobě vědí. Sprachy je takový netvor, jo? Já nevím, mě přišel v pohodě včera. It's not like the old stories, is it? The noble warrior facing evil in search of victory and honor. Clear dividing lines. No. Oh, this place is not quite like that. Pár těch příběhů nám asi chybí. Ale jdeme do Stargateu, lidi. True torment lies within. Memories you cannot defeat. Cannot escape. Jo, Skerry, můžeš. This pokud to nebude nějak blokovaný programově. She has nothing to fear anymore. The gods have saved your mother. Through my hands. You killed her.
It is the will of the gods. Fuck the gods! You did this to her! Why? This is what happens when you listen to the voices of the underworld. They crawl into your soul and rot you from the inside. Defy the gods like your mother, and the darkness will come for you too. You understand, son? Madness. I was just a child. You created this darkness. You created this darkness so you could hide behind it. Only suffering brings salvation. It is the way of the gods. It was all a lie. You are a lie! She didn't defy the gods. She defied... OK. Už jdeme fightit asi final bossem, mám takový pocit, hoši, takže připravte si popcorn, protože jestli tady umřu, tak je konec hry. Každopádně, o čem jste se bavili? Valheim servis jsou omezený, blablabla, jasně. Notre Dame ve Valheimu, už jsem ho viděl, a je to udělaný tím, že oni mají vevnitř v té katedrále vlastně postavený stromy a taky, že tam mají motičkou zvýšenou podlahu, tím pádem ten hlavní pilíř v té věže je vlastně jakoby nafejkovaný, protože jako je v jiný vejšce. Ale jako jinak straní to muselo být dost, no, protože prostě v té hře to je extrémně pomalu a vsadím na to boty, že to určitě načítovali. Jakože ty předměty a tak, pochybuji, že to stavili na normálním serveru bez cheatu. No a teď jdem na to. You! And so you killed her! You didn't pray to the gods. You prayed to your mother. Your mother, who was too weak to fight the darkness and abandoned you. You tortured her! You killed her! You are the darkness! Those rituals, the years of isolation, the pain that still haunts you. It was the only way to fight the curse within you. You're a liar. The darkness is inside you and it will destroy you. You're a liar! No, Sinua. The darkness is here. You cannot wish it away. And it will watch as you draw the last dying gasp. I won't let you kill me! Další intenzivní souboj.
see through your darkness. You're a liar. Wow. And a murderer. And if you really are Hela, then I have a sword here that can kill a god. Kudi, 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 kudi. Kudi, tudi. Tudi? Jo, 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 hoši, to je epic. Musíš je zabít všechny? Neboj, sejmuje. You're making a mistake searching for Dillion. The same mistake that killed him in the first place. I'm trying to save you from yourself. Já neumřu, hoši, neumřu. Zvládnu. It is a lie. The plague of darkness. The butchering of Dillion by the Northmen. You saw it yourself. Tell everyone I was cursed. They believed you. I believed you. Tell me, Senua, where is Dillion's soul if the darkness is a lie? How you saved him? He's here. I know he's here. Dillion, I know you're here. Hold on. I'll find you. Oh shit, Hoshi. Kámo, tak nemůžeš mu dát damage? Martias, čau. I know he's here. You took him from me. You have him. Dillion is gone. Dillion is dead. Let him go. I'm warning you. Or what? What can he do to me that you haven't already? Fight me. He betrayed your empire. He betrayed the gods in search of Dillion, in search of love. Look where that's got you. Let go of your brother. Let go of redemption. Let go of Dillion. Don't let your darkness hurt anyone else. Watch out. Kámo, uteč, uteč. Oj, oj, oj. Snažím se, Hoši. Řežu to. Sorry, že moc nereaguju, ale to se nedá. Snažím se neumřít. Kámo, to nejde, ne? Kolik jich tady je?
Kámo! Stávej, ženská! Wow. Dělám něco špatně? Dělám něco špatně, hoši, nebo kolik jich tam ještě bude? Oh, to se fakt nedá. All men must die. Fakt jo. Jako, to je docela krutý. To nevzdávám, jako v pohodě. Kamo, ale... Ona mě prostě blokla v sobě. Běž. Běž, běž. No já bych rád. Já bych fakt rád. Ještě 20 minut? Jsi až prdel. Kámo, to nedám. To nedám. Kámo, ne! Šulin, vole. Šulin, ty jsi to věděl, vole, co hlubu. Oh my god. Rozhodně to není scripted. Držel jsem se dlouho. Držel jsem se dlouho, už. Hoši, hoši, takhle mě obelhávat.
you want me to believe? After all you've done to me? And to him? You're not a lie, but you're a liar! You crawled into me to confuse me and deceive me. But I know it. I know you have him. Mluví docela potichu, že? Já to ani neslyším teď, třeba. Pořádně. I learned the hard way to not be afraid of death, Sarah. Because a life without loss is one without love. You turn your back on death, and all you can see is the shadow that it casts. Ten herec má nějaký tetování na ruce. Jo? When our time comes, we must look death in the eye and embrace it as a friend. Only then can we let go of our fear. And emerge from our darkness.
Never forget what it is like to see the world as a child, Senua. Every autumn leaf is like a work of art. Every rolling cloud a moving picture. Every day, a new story. We too emerge from this magic, like a wave from the ocean, only to return to the sea. Even in darkness, the wonder and the beauty of this world never leaves us. It's always there, waiting to be seen again. This is where my story once began. And so it has to end here. Because I cannot see further than this. Follow us. We have another story to tell. My friend, go with her. This now will be your story to witness. Wow. Each time you get hurt, I don't want you to change.